takových velkých akcí a nepodařilo by se třeba udělat takový kotrmalec, jaký udělal Radek Manický a Tatra 432. Takže Tatra vypadá zdánlivě v pohodě, ale kluci, kteří dělali karoserii, si naříkají, protože budou mít zase další platný co dělat. Dokonce ani to nemělo žádnou výhodu, protože ten zákon, které si teďka Radek připravuje, samozřejmě, když chce být, že ze sekce musí být připevněný bezpečnostní pás, musí mít na hlavě helmu, protože to je v zájmu jeho bezpečí. Uvidíme, co ten motor Tatra dělá, já pevně věřím a jsem o tom přesvědčený, že naskočí úplně bez problémů, možná se třeba znamená, že trošičku nespáleného oleje, ale Tatra zabrble a bude dál soutěžit v dalších sekcích, jak soutěží teďka tady na sekci číslo 6. Takže uvidíme, počkáme, co se stane. Je potřeba ten olej, který je potřeba, aby se vrátil zpátky, je potřeba tomu autu dát ten čas, aby získalo ten šok. A to se v rámci vlastně děje, protože ono bylo vlastně hodně jenom na kole. Nikdo nemyslel na to, že by to auto mohlo jít po boku nebo nebylo po střeše. A tam si nějaké máme, že asi když startujeme to, já to mám po doleteru. Hej, teď se dívej. Triko dostal hod.
za 14 tak budete moci třeba jsou tam kontroly, jsou tam naprosto sériová vozidla, která se tím kategorického 4 až 6 a to také pro vás poslance,